Tak čau lidi, vítejte u dalšího dílu z naší série Minecraftu a já jsem teďka nenatáčel pár dnů, bylo to kvůli tomu, že jsem dělal spoustu testů FPS. Mám takových pár novinek, co se týče testů. Já jsem zkoušel dát opravdu hodně různých věcí a zkoušel jsem, já nevím, být s tím full screenem a bez něj a prostě jsem dělal úplně všechno možný. A teď vlastně, já jsem natáčel s full screenem, že jsem měl full screen a jsem to natočil tak, jak jsem to viděl. A teďka mám vlastně jenom poloviční obrazovku velikou a jde mi to na 60 fps pořád, takže to je naprosto v pohodě. A pak jsem to dokonce zkusil úplně zmenšit, tak měl jsem kolem asi 150 fps při natáčení, takže to bylo úplně parádně, ale ta kvalita zase byla menší, takže nevím, to se vám bude líbit, nebo já nevím. Ale no, jednoduše jsem zkoušel spoustu věcí a zjistil jsem toto. Jo, třeba teď tady byl takový pěkný příklad. Já mám často takový ty malý lagy s tím, že prostě jdu a najednou se to zasekne na chviličku a pak se zase odsekne a běží to nakrásně a všechno. No, nevím proč to je, nemůžu s tím nic udělat. Potom mám taky ty lagy, že se mi to třeba sekne a vidím skrz bloky dolů až někam do bedrocku, anebo mi to problikává různě v dálce a já nevím, tak něco s tím. To jsem taky zkoušel spravit a taky se mi s tím nic nepovedlo udělat. Ale takže nevím, že jsem to chtěl dělat, takže jsem udělal to, co jsem dělal. A jo, asi nevím, co s tím víc můžu udělat, takže jo. Co budeme dělat dneska? Mně napadlo, že bych vykopal díru. Jo, už to zapadá, ok. To si budu muset pamatovat, že tady tím směrem je západ nebo východ, jo, západ. Jsem blbej, promiňte, ale to není blbý. Ok, takže si někde vykopu díru a až ji vykopu nebo na něco narazím cestou, tak se vám asi ozvu. Zkusím najít nějaký podzemí nebo nevím, prostě něco a snad to vyjde. Takže jo, zatím čaues. Slyším zombíky, nejsme ještě vůbec hluboko, ale už něco slyším. A vy to snad taky slyšíte. Takže já nevím, budu prostě kopat dál, třeba na něco narazím. Už to ale zapnu, to natáčení, jak jsem už zapnu, protože slyším hlasitěž. Jo, asi se k tím vážně přibližuju. Nebudu se snažit hledat tím, že tady budu vykopávat různý tunely a ne, prostě jdu dolů. Jako jo, ať si oni najdou mě, ne, ať já si najdu je, to je mě víceméně něco, upřímně. Počkej. Ne, tak už je neslyším. Tak hergot. Tak je slyším. Ok, fajn, zombíci, pro jednou vás zkusím najít. Dám cestičku. Tak co, seš tu? Jo, jste tu. Já vás slyším, kluci jední ušatí. Já vás fakt slyším. Musíte tu před sebe, to není možný. Když já nevím, kterým směrem... Není nějaký takovýto značka IE nějaké, že by třeba ukázalo, kde jsou volby a kde nejsou, nebo... Ne, to jste jenom blbej. Ach jo. Ach jo. Co s váma? No nic, no tak já to zase skipnu, dokud na něco nenarazím, no. Železo se snad taky počítá. Ok, jdeme dál. Bylo to hnedka vedle, na úplně jinou stranu. Jsem hluchý nebo blbej, nebo já nevím, ale buď jak Bůh, na něco jsme narazili, takže... Jo, jak se to tak dělá, prostě tam skočím, nebo vykopu různej tunel chytrej a zkusím si sundat nejdřív. Ani nevím, jestli tu jsou. Tam je dokonce láva, nebo to mi zase problikává před ksichtem všechno, to nevím. Okay, tak jdu na vás, kluci. Láva, všude je láva, to je, nevím jaký znamení. Tady tu se nedostanu, bude se akorát blbý. Ok, to by dám pryč, ok. Tak jo.
Ne, to se mě jenom opravdu bugla obrazovka, jenomže já jsem chytrej, takže toho využiju. Ne, jsem blbý, ale i tak toho využiju. OK. Mám dokonce teďka 125 FPS při natáčení, tak BTV. To je celkem fajné. OK. Kopu dost nepravidelně, ale to je jedno, prostě jdu dolů. Snažím se na něco narazit. Já se asi zase odjdu. A půl sekundy potom, co jsem to vypl, hádejte, co se stalo. Oh my god, jo, tak jsem to začal sekat, už je to dobrý. Ne. Držte vteřinku. Musím s tím něco udělat. Oh my god. Oh my... To s... OK. Držte... OK, už to běží fajně. Je tu hodně zlata. Vidím tu hodně světla. A všechno. Proč jsem sem dal torčku, když tam je... Ne, to nebudu se s tím. Ne, to jsem prostě já. Klid. To je dobrý, je to v pohodě, takhle to má být. OK, je to hodně zlata, takže ho vykopu, nevím proč. Hodinky, třeba. Vím. Můžu se hodit jednoho dne. Seru na zlato. Seru na všechno, nebo to budu vytěžit, nebo... Vůbec jsem dlouho dobu neviděl, kamaráde. Železo, lapis lazuli. Nebo co jsem zač. Hodně uhlí. To snad... Diamanty, jste tu někde? Nic nevidím, to je škoda. Jo, tak počkej. Optifine, motherfucker. Oh my god. Tam je opuštěný důl tam. OMFG. Jo, tak to je epický. Děkuji, Minecrafte. Jsem strašný hacker, já vím. Oh my god, jo, to asi není nic moc správného, nebo... Ne, dobrý, nebudu nic dělat s tím, prostě jdu dolů. Oh my god, já jsem si kej nevšiml, ne, No s tím... Já se toho bojím, že tady na mě budou vybuchovat. Ach jo, jako si jen tam trochu zvuky, protože já hodně slyším. Tam jde zrovna něco spadá, to úplně vidím. Ok, ne, to se mi vážně tady nelíbí, protože to přeblikuje a bliká a všechno. A já se toho bojím, protože pak se třeba blik a tady je creeper vedle mě, brum! A jste mrtvý. To mě vážně vyděsilo celkem, tyjo, to bude jumpscare, tyjo. Ok, takže jdeme směrem k tomu dolu. To je celkem epický, že tu máme důl, to je... Tam, já jsem viděl ty pavouky, takhle jsem viděl, pořád ten spawner těch pavouků. Takže to je celkem oh my god, what the fuck. Pane bože, přestaň mě děsit, Minecrafte. Pane bože. Já jsem úplně vycukanej už. Oh my god, to snad ani není možné. Oh my god. No nic, no. Já jsem viděl spoustu zajímavých věcí tadyhle cestou. Takže asi bych se měl vydat nějakým směrem a prostě kopat před sebe. A třeba na něco narazím, ale to by bylo zase takový dost divný. Máme nějaký uhlí, jak si dáme pár torčí, protože torče se hodí. Jsem vlastně paranoidní, že tady za mnou bude nějaký creeper, nebo já už ani nevím, co tady bude. Ok, tady něco bude. Je tu hodně železa, lagy, to se mi nelíbí, ok. Jdeme dál tady tím stěrem. Jdeme dál až na něco. Ne, nebudu to říkat, protože okamžitě tady bude něco za rohem, já to cítím. Kopnu ještě pár bloků a uvidíme, jestli tu něco fakt je. Nebo taky třeba ne. Vidím světlo na konci tunelu. A nelíbí se mi to. Já nevím, jestli mám brečet nebo se prostě smát. Jdeme dál, sereme na to, no tak nic. Vidím železo na konci tunelu.
I to se počítá. Oh. Ach jo. Já nevím, já jsem se tím fakt strašně divně dnes tady té epizodě, prostě to je úplně, já nevím, já prostě připadám jenom, že kopu do zdi. Nevím proč. Oh my god, ježi. Proto je jakože fakt celkem dost, jakože i... Sakra, to je strašidelný. Spooky. Scary. Ne. To je ten malý prděla. Já ho nemám rád. Já slyšel toho malého prdělu, toho zombíka prdělýho. Já tě slyším. Nebo nebudu kopat nad sebe, protože... Počkej, to tam je, to jsem neukopl já. No teď to říkám, že jsem to nekopl já. Jo, já vím, co to je. Bijač. No jo. Když jsme se sem dostali, já jsem věděl, že to tím směrem je. Protože mám lagy a Minecraft si tam dělá prdel a... Tak pojď. Ne, počkej, co to je? To není ono? Počkej. Ne, počkej, to musí být ono. Oh my god! Oh my god, what the fuck? On tam prostě bude chodit do zdi, ne? A pak najednou BUM! Takže se mi to celý se... Ježiši, já to... Oh my god, to je... Pane bože. Za co? Za co? Já jsem tak strašně... Já se bojím. Tak jo. Pane bože, no. Tyjo, tohle je ještě zajímavý, tyjo. Já bych radši natáčel Team Fortress 2 vážně, tyjo, já se bojím. Tak tam se hrabe Amnesia, nebo Outlast, nebo já nevím, Penumbra, Black Flag, tyjo. Minecraft, tyjo, hororová hra století. Já fakt nevím, co s tím mám dělat, to je už další dobu to tak mám, prostě jdu a bum a najednou vidím za hory, za doly a uhlí mi skáče a tančí před očima. Pách, jo? Já jsem si... Já tě slyším, Lávo, já tě slyším. Ne. Já to nechci posrat ještě víc, jo. Ale já slyším lávu. Je to normální? Ok, fajn, já se zase spojím. Aha. Ok. To je doslova strašné. Ok. Já bych si jako dal další točky a šel tam narychlo. Ok. Tady nic není, že ne? Tady na mě nic nevyskočí asi ne, protože proč by taky to dělal? Proč by to kdokoliv mě udělal? Nejsou na mě zničit. Ok, já jsem dost hluboko, nevím, že jste se z toho všiml, ale jsem na úrovni 10. To jsem sám nečekal, že jsem takhle hluboko, proto tu slyším lávu, protože je nahoře, že jo, na 12. No, takže tak. Takže já budu kopat takhle nesměle. Jo, jasně, že. Ne, ty jdi pryč. Ok. To by chtělo bucket. Se bojím, že tam... Sakra. Furt nevidím žádný diamanty, tady to je prostě síť bez diamantů, tady to. Nevím, jestli to existuje, ale je to tu. Fajn, shift, nesklam mě, shifte. Oh my god, tohle to fakt není normální. Tamhle ten, já tě viděl, já to viděl, já tam jdu, já tam sakra jdu. Oh my god, ne. Já se fakt... Oh my god. Tam prostě je ten napuštěný důl, no. Super. Já se fakt bojím kopnout dopředu. A hrajte proč, tyjo. Tady bude za rohem creeper a já ho nevidím, jo. Proč bych ho měl vidět?
fakt jako není normální. Minecraft, já jsem překvapen a zaskočen. Pane na nebi, bože. Jo. Budu kopat přece, oh my god. Ne, to je moc. Já se fakt úplně bojím. Pane bože. Jsme tady! Jej! OK. Udělám jednu věc teďka v ten moment, podívám se na ty truhly. Oh my god, lagy. Tam jsou ty pavouci, co? To nechci. Oh my god. Já si to tu nějak zabarikáduju, nebo já nevím. Hej, prosím se. Kurzor myši, pracuj, prosím. Ne, OK. Něco jsem udělal. Oni jsou nemůžou. To si děláte zrandu do mě. Melon seeds, OK, fajn, melon seeds to není tak špatný, to se ještě může hodit. Já slyším, já něco slyším, oh my god, oh my god. Ne, proč bych to udělal? Proč bych zahodil torčku? Co to tu je? Ne, vážně, co to tu je? Pane bože, oh my god. Ne, asi... bojím. OK, abych toto ukončil pro dnešní díl. Doufám, že jste si to užili. Byla to dost velká sranda. Jo. Uvidím vás v příštím díle. Podpořte mě lajkem, odběrem a zombíku ty drž hubu. Jo. Uvidím vás v dalším díle. Čus.